Ahoj, tady Jan Vojáček a vítám vás u dalšího dílu mého podcastu, tentokrát s Gabrielou Soukalovou. Ahoj, Gabrielo. Ahoj, Honzo, děkuji za pozvání. Já si vážím tvého času, díky moc, že jsi přišla. My jsme si potykali, jsem za to rád. A já jako bývalý, taky už, profesionální sportovec, ty už taky si bývalá profesionální sportovkyně, je to ano, tak? Ano, už ano, nejsi určitě. profi sportovec. Tak, Užívám si to. Užívá. Už si to, už si rekreační <laughs> sportovec. <laughs> to asi ti zůstane, předpokládám, uh -huh. protože jsi i ze sportovní rodiny. Uh -huh. Určitě no. My Máma, jsme... táta, velcí sportovci, je to Rozhodně, tak. rozhodně. Mamka byla právě vrcholová sportovkyně taky. Má olympijskou medaili v běžeckém ližování. Takže... Úžasný. A tačka to je takový všestranný sportovec, takže... Takže určitě mám vztah kladný ke sportu a doufám, že mi vydrží až do konce života. Ano, a ty jsi i z hor, od mm -hmm. Jablonce? Ano, ano. Tak? Rodačka z Jablonce, no, teď v posledních letech vlastně žijeme i v Bedřichově částečně, takže. Ty hory se tě prostě drží. Drží, drží. A asi budou navždy, no. To, se, to, je, to už máš <laughs> někde v DNA, jak se <laughs> to říká. Tak. A byli jste teda a jste hodně vlastně výkonově založená rodina, tedy mm -hmm. že jste hodně byli takhle sportovně no, založená. No já až tak ne, ale hodně rodiče byli. A ty si od <laughs> dětství nebyla jsem... až tak? Já jsem vlastně vůbec nechápala jako dítě. No. A proč bych měla být lepší než ty ostatní? Mě to dlouho trvalo. Než Ta soutěživost jsem... tam nebyla? Vůbec jsem nebyla soutěživá. Právě naopak chtěla... byla jsem víc takový týmový hráč a když jsem měla třeba nějaký závody tak se stalo několikrát, že jsem i navzdory tomu, že jsem dojela před, před ostatními, tak jsem vlastně na ně čekala. Je, a pak je jsem je chtěla brát za ruce, že dojedeme společně. Jakoby. To jsem byla ještě hodně malá, to mi byly třeba tři, čtyři roky, takže, takže vlastně vůbec jsem nechtě, neměla jsem iniciativu být lepší než ty ostatní. Ale pak jsem se zaběhla do toho vzorce, jako ano. asi většina z nás, a už mě to jako nějakým způsobem sformovalo. A postupem času jsem nakonec jsem tu rvavost nějak v sobě našla. Tu rival, ta rivalita <laughs> prostě byla na tebe naroubována. Ano, ano. Rodiče, jak to sledovali, jak ty tam na ně čekáš, tak si říkal, ještě co z té bude? No, no, no. Dokonce jsem se styděla, když mi tatínek namazal liže. A Aha. kolikrát se stalo, že jsem z kopce ujížděla ostatním, tak jsem na ně pak samozřejmě ze zdvořilosti počkala, že jo, no to nebylo spadla. nespravedlivý. <laughs> Ale fakt jsem dělala takovéhle věci. A bylo vtipný, že uh, že jsem vlastně ve finále čekala třeba až do, do té cílové rovinky. Uh, jakoby na ostatní nechávala jsem, nebo že jo, když byl předtím kopec, tak prostě mě to bylo líto, že mi to jelo víc, tak jsem schválně se trošku zbrzdila, jela jsem pomalej. A a pak se stávalo často to, že ty ostatní děti mě úplně semlely v té cílový rovince. <laughs> Takže jsem brzy pochopila, že tenhle způsob můj není úplně praktikovatelný vlastně pro všechny závodníky startovního pole. <laughs> není slučitelný úplně s tou soutěživostí a s tímhle prostředím. A, a přesto ti to teda, tahle vlast, tuhle vlastnost si musela dát trochu stranou, mm -hmm. protože si dosáhla uh, úžasných výsledků biatlonu. A to jako sportovec, že sportovci většinou sledují jiné sporty, tak já jsem taky sledoval biatlon. Ne, nemůžu říct nějaký super aktivně, ale ro, naši třeba byli fanoušci biatlonu, tak to sledovali často. Tak jsem začal zachytávat vlastně, že, že někdo takový je, jako Gabriela, která tam to vseká a vyhrává jako Češka ten svět. olympiáda a spoustu úspěchů. A zároveň vlastně mě vždy fascinovalo, když to někdy nabere nějaký jiný směr, kdy tam vlastně jsou nějaký principy na pozadí vidět. A o to víc mě vlastně zaujalo, co se potom začalo vlastně dít. Jo, pro mě to byla vlastně úžasná introspekce do profesionálního sportu z pohledu člověka, který je ohromně úspěšný a pak se něco zásadního stane a on o tom začne mluvit. A to pro mě byl fascinující moment sledovat, protože já často mluvím o mužsko-ženských principech. Mm -hmm. jo? Už se to dneska hodně lidí dotýká a ono to hodně oscilovalo, hodně to rezonovalo mm -hmm. vlastně v tom tvém příběhu, o kterém se budeme taky mimo jiné bavit, protože ty jsi zmínila třeba ten nádherný ženský princip, jo, pečování, vztahy, jo, pojďte, pojďte spolu. A ten mužský je lokty prostě já, já, já vyhraju, já tě, já tě, přetlačím. Jasně, no. Tak vnímala, jsi si to taky tak, že vlastně ty jsi jako jemná vlastně bytost, ty jsi vystudovala i uměleckou školu, je to hmm. tak? Já jsem to vnímala tak, že pro mě to bylo jako chvílema dost náročný, tím, že já jsem vlastně nebyla vůbec ve své přirozenosti, ano. tou rvavostí. Čo, která ty jsi byla která ta jemná, byla, že jo, Jak jako taky vnímám tím příběhem. Ano, já jsem jako jemný člověk, který má rád klid ano. a vlastně jako řekla bych, že i mojí duši víc potěší, nebo vždycky víc těšilo třeba nějaká tvorba jakákoliv, ať už já nevím, chodila jsem malovat, že jo, mám umělecké školy ano. vystudovaný, takže to bylo to, co mě opravdu jako hřálo na duši. A takže jako jsem věděla, že to jsem já. Ano. Ale pak najednou tady byla ještě druhá stránka něčeho, co mi ale šlo a měla jsem na to fakt jako velký talent. A tam bohužel to, nebo bohu dík, to bylo prostředí, který bylo jako úplně jiný, fungovalo úplně jinak a vlastně já jsem spoustu let potlačovala tu svoji přirozenost a vlastně ono to nějakým způsobem boptnalo, boptnalo, až najednou já jsem to už nemohla prostě vydržet a najednou jsem zjistila, že vlastně to nejsem já, že vlastně já, to není moje, to, co, to, co vlastně jako by se po mně chce a... a mě to jako docela dělalo dlouhou dobu problémy v té motivaci. Protože já jsem velmi snadno ztrácela motivaci, když jsem si uh, uložila nějaký úkol třeba, nevím, mít medaily z mistrovství světa. Ono se to povedlo. A já jsem potom vlastně do... V krátké době už měla pocit, že teď už můžu skončit a už to nemusím dál dělat. konečně. Mám to oddělené. Můžu žít? Já přesně Počkejme, tak. Ale... Už jsem si to, už jsem si to splnila. Ty očekávání ostatních jsem taky naplnila, to byla vlastně další věc, kterou jsem jakoby měla v sobě velmi jako silně vybudovanou nějakou potřebu se všem zavděčit. To, to asi bych řekla, že má spousta lidí. Ano. Tím, že bych řekla ještě, jestli se můžu vrátit k těm úplným kořenům. Prosím. Tak když jsem byla dítě, tak samozřejmě dneska vidíme, jak to funguje. Dítě udělá skoro cokoliv, aby se zavděčilo rodiči. Ano. Takže já jsem se snažila tím, že jsem viděla, když jsem závodila, byla jsem v popředí, tak rodiče úplně oplývali tou láskou, teď jako by mě pomalu na rukách nosili. Když jsem byla už větší, tak mi přidali na kapesným třeba, mělo to jistý výhody. A, a viděla jsem tu radost, prostě, mm. že, že v nich to je. A já jsem v podstatě měla pocit, že jako bych chtěla být milovaná, takže jsem se snažila udělat maximum pro to, aby těhle okamžiků bylo co nejvíc. Akorát dneska už to vidím i trochu z jiné stránky, že vlastně rodiče mě měli rádi bez ohledu na to, koliká jsem dojela. Ale prostě ta čirá radost, která tam byla, tak ve mně byl spouštěč toho, že konečně jsou šťastný, že se mi něco povedlo. Takže u mě to byl takový hon, Možná za nějakým přijetí právě u nich a u té blízké rodiny, protože a je to taky vlastně zajímavý v tom, že moje rodina je plná lékařů, právníků, prostě lidí, kteří jsou úspěšní, mají vysoké školy. A já, když jsem nastoupila do školy, tak jsem byla všechno dis. Já jsem potřebovala víc času na to, abych vypočítala nějaký příklady. Jako Nebylo to se mnou úplně jednoduché ve škole, takže tím pádem asi rodiče viděli jedinou šanci, jak se jakoby můžu nějakým způsobem uh, stát úspěšnou, a to byl ten sport. Takže mě hodně v něm podporovali. Na tu školu jsme až tak, uh, jakoby, ne, nedbali, ale tak nevadilo jim, když jsem nosila dvojky, trojky. To jsem byl takový průměrný student, uh, ale, ale vlastně v tom sportu to bylo tak jednoznačný, že, že, mě v tom jako podporovali hodně a cítila jsem často velký tlak. Ano. A řekla bych, že ten pocit toho zavděčení se jsem měla vlastně uh, jakoby napříč celou tou kariérou, až už jednou jsem toho přestala, nebo jsem toho začala mít, jak se říká, plný zuby. Už jsem prostě nemohla a, a říkala jsem si, ty já tady vlastně 26 let plním pokyny něčí. A teď vlastně, ale kdo jsem já? Když já vlastně jenom plním to, co mi někdo říká, tak kam se, kam se vlastně podělo to země, čím jsem si byla tak jistá, že, že, mě, že mě to hřálo prostě uvnitř. Jako měla jsem pocit, že to někam odešlo a že vlastně je dost náročný to najít ano. chvílema. A to mi začalo chybět. To byl právě ten impuls, proč jsem si řekla, že teď už se naplnil můj čas a už bych měla to prostředí změnit a jít si svojí cestou. Už jsem věděla, že že už mě nenamotivuje vůbec nic, abych se vrátila zpátky. A, a, normálně jsem ze dne na den prostě položila, jak se říká, běžky na hřebíka a prostě odešla. Šla si úplně jinou cestou. No. A pamatuješ si vyloženě ten den nebo ten moment? To byl vyloženě, utkvělo ti to až tak, že to byl fakt moment, že to byl fakt den, kde prostě naraz se to přesvaklo a ty si věděla, že je konec? Hmm, to uh, vybavuju si to přesně, no. Uh, nevím do jaký míry je to publikovatelný, ale je to prostě... To je na tobě, nebudeme tě vůbec je... do něčeho tlačit vůbec. Asi kdybych to měla schrnout, tak to byl den, kdy jsem pochopila, uh, kdy jsem pochopila, že už je vlastně na mě vytvořený tak obrovský tlak, uh, jakoby nejenom ze strany médií, mm. uh, toho všeho kolem, ale vlastně i jako trenérů, že už to pro mě bylo prostě neakceptovatelné, že vlastně nedali vůbec prostor mýmu názoru a tomu, jakoby, co bych si přála já v tu chvíli jako změnit nebo udělat jinak. Takže a ten tlak, který vyvolal v tobě takovou obrovskou vlnu protitlaku, no, že se to zlomilo? Ano, přesně tak. Uvědomila jsem si, že vlastně v, mý, v mých silách není to zlomit. Že je tam nějaký zajetý vzorec, se kterým já buď se stotožním a budu v něm pokračovat, A nebo... Je cesta prostě jít jinam pro mě. A já už jsem v tu chvíli věděla, že už to bylo vlastně v takové nerovnováze, nestabilitě, všechno, že je zdravotní stav můj, tedy, že moje jediná cesta je opravdu odejít a dát se, dát se zdravotně do pořádku a, a vlastně dělat úplně jiné věci. Takže já třeba v té třetí knize Umění nemoci právě zmiňuju tu inteligenci toho těla, mm -hmm. tu moudrost toho těla že ono si nic nevymýšlí, že prostě ne, není nedokonalý, je dokonalý v tom, co prostě zrcadlí. Mm -hmm. A to tvoje tělo ti teda... Já jsem totiž, když jsem sledoval zpozdálý ten příběh, mm -hmm. což jsem věděl, že je tisíckrát zkreslený prostě všema různýma médiema, názorama a vším možným. Mm -hmm. Ale nerozuměl jsem vlastně tomu jako doktor, co ti je. Mm -hmm. Bylo no, to tak, že to bylo úplně nejasný, nebo prostě se o tom nemluvilo, co ti je, nám, to nebo se bylo... to neříkalo radši, co ti je, nebo nesmělo se o tom mluvit, co ti je. Já jsem tomu nerozuměla, co ti je. Ano, to jako bylo dlouho nejasný a, my jsme, a vlastně mě i štvalo, že já jsem v podstatě skončila, aniž bych věděla, proč. Jo. Ale teďka po několika letech, vlastně, kdy jsem začala víc aktivně sportovat, mm -hmm. tak jsem najednou začala mít stejné problémy. A to bylo lítko? nebo A co to bylo achilovka? Bylo to nej... no, stalo se vlastně to, že mě ze začátku bolelo, já jsem mívala od dětství neustále záněty achilovek, mm -hmm. protože mám extrémně ploché nohy. Jo. Prostě takový placky, brambory, jak to říkali, jak tomu říkali lidi, mi odlejvali vlastně boty na míru, uh, lyžařské boty tak říkali, že něco takového dlouho neviděli a já si myslím, že to právě odráželo vlastně i, i potom při tom sportování. A nejdřív jsme začínali právě záněty achilovek, potom se to bohužel přenášelo už i jako uh, asi do středu lítka, pak už mě boleli celý lítka až pod koleno prostě, ale bolelo to takovým způsobem, že mě to budilo ze spaní, že prostě takový neustálej permanentní jakoby... Uh, jak to říct, no, jako když jako když prostě asi přetáhneš nějakou aktivitu a nebo ty svaly jsou nějakým způsobem narušený natolik, že prostě tě to bolí, jak po nějakém, když ujdeš túru, na kterou nejsi zvyklej a druhý den máš ty bolesti toho těla, že si pomalu ani nemůžeš sednout. Jo. Není to Víš, nějaká píchavá svalu? bolest úplně? Není, ale konstantní taková Aha. jako tupá, tupá bolest. bolest. Jo, přesně. Hmm. A ono už mě to právě nějakým způsobem zlobilo. Už jsem měla v minulosti s tím problém, vlastně, když jsem byla během dospívání. Ale tam se potom stalo to, že já jsem měla ještě mononukleózu, takže jsem musela na dlouhou dobu přestat úplně sportovat. A ono to nějakým způsobem odeznělo během, během té doby, jak jsem, kdy jsem měla pauzu. Mhm. Takže... Zase uh... inteligence těla se zapojila. Posílala ano. signály. Přesně. Nejprve tady skrze prostě nohy, potom je mm plask -hmm. skrze mononukleózu, ale stejně tam byla ta tendence se do toho furt vracet. Že? No, byla, no. Bylo, a, ale ve finále takhle, když se vrátím ještě ano. k tomu úplnému konci uh, mojí kariéry, tak uh, já jsem já jsem vlastně jako nevěděla, chodila, nebo chodila jsem na všech nemožných vyšetření ano. k různým lékařům a, a nic. A teď vlastně po x letech pan profesor Kolář, u kterého jsem tedy taky předtím byla, ano tak řekl, že asi ví, co, co to vlastně jako způsobilo, že je, když je zánět karpálních tunelů v rukou, takže v podstatě něco podobného můžeme mít i na nohách. A objevil mi nějaký jakoby kostní úlomek mezi šlachami na noze, Aha. který vlastně tím, jak ty šlachy pracovaly, tak vlastně ono se to tam nějakým způsobem odíralo a vyvolávalo to zánět potom, takže... Takže ve finále škoda, že jsme to nevěděli možná kdysi, ale jako říkám si, zase všechno je tak, jak má být. Já myslím, A. že nakonec si ráda, jak to dopadlo jo. nebo ne. Protože já jsem ráda to no, prostředí právě. přece si popisovala, že bylo pro tebe vlastně tak jako tlakový, že jsi to hmm. nebyla ty, že nakonec já věřím tomu, že jo, ti to jo, zprostředkovalo jo. to, co potřebovala. Ten Návrat unik. k sobě Přesně ten únik no. od něčeho, aby znašla sebe. Mm -hmm, je to tak. no. A chápu to dobře, že vlastně tam dlouho nebylo jasný, co ti je. Takže jsi jako byla považována za simulanta, nebo že ano. si vymýšlíš. Ano. Bylo to tak? Vnímal jsem to dobře? Jako, Bylo že? to tak, byla no. nějak jako, co si, na co si to hraje, nebo co to jako má za maníry, nebo co to jako s ní je. Bylo to takhle? No, bylo, bylo a mrzelo mě to, protože to vlastně, ne, jako kdyby to byl názor jenom veřejnosti, tak mě to asi jako je jedno, protože veřejnost, vidím, jak fungují média Aha. a jako vím, že vlastně nemůžu skoro nic brát vážně, takže jako mě nevadí, že nějak veřejnost mě třeba nějakým způsobem označuje jakkoliv. Ale mrzelo mě to vlastně od lidí, kteří byli třeba uvnitř, uvnitř týmu a, a jako byli to blízký lidi a slyšela jsem nějaký jako šumy, co se ke mně dostali. Mrzelo mě, že si někdo myslel, že jsem nechtěla jít na olympiádu, nebo že jsem záměrně si vymyslela nějaký problém, abych jako vlastně oslabila tým, což bych nikdy v životě neudělala prostě, ale bohužel eh, někdy se toho odstane. A asi, jak vůbec v hlavách trenéra může být, že někdo jako nechce jít na olympiádu? No trenéra asi úplně ne, ne, to spíš jako spíš těch lidí, který, okolo tam. který tam okolo, no. Jo. Takže jako nemyslím si, že to bylo v hlavách trenéra, ty Aha. byly zoufalí a Nějakým způsobem nejdřív, nejdřív si mysleli, že možná to za pár týdnů odezní, že v podstatě já jsem, když jsem začínala mít ty problémy, tak mě po určitou dobu udržovali jakoby, bez toho, aniž bych třeba jakoby navštívila nějaký lékaře, protože si mysleli, že mi to vyřeší rázová vlna. Mhm. To jsem chodila asi pět týdnů na rázovou vlnu, která tomu jakoby vůbec nepomohla ani masáže, nic, zkrátka. Ono to trvalo, jestli to chápal, že to trvalo pořád strašně dlouho, a jako kdyby se to nikam neposouvalo, no, bylo to tak? Bylo, bylo, no. A vlastně já jsem pak přišla na to, že když jsem z toho prostředí úplně odešla Aha. a šla jsem si zasportovat jen tak, jakože se mi chtělo, tak mě vůbec nic nebolelo. To je taky zajímavé. Ale potom najednou, když jsem vlastně si uvědomila, ale on to bylo možná i tím, že jsem mezi tím měla opravdu jakoby několika týdenní pauzy, prostě a jakoby šla jsem si zasportovat třeba po třech měsících, co jsem jako úplně skončila, takže tam byl dostatek času na nějaký jako odpočinek. Ale když jsem potom i post, jako třeba zkoušela jsem se ještě vrátit zpátky jednou, udělala jsem comeback nebo mm -hmm. snažila jsem se o něj. No ale vždycky, když ze začátku jsem na ten trénink jako šla, tak mi bylo tak zle. Prostě mě všechno bolelo, jako kdyby mi to tělo říkalo, už tam neles, prostě je to úplná blbost. A no, já jsem si říkala, že ono je moudrý, ono to ví líp než já, prostě, že ta hlava někdy chce. Ale vlastně podvědomně, možná už my si nechceme spoustu věcí vůbec připustit. Ano. Nebo já jsem to tak měla, já jsem si to nechtěla připustit. A přesto ty signály byly jasný a nakonec tě to z toho prostředí odvedlo. Uh, byl to takový hořkost, jako hořký konec? Dal mm -hmm. se tak říct, že to bylo jako hodně, hodně jako hořký pro tebe. No, jako byl to pro hodně pro hořký tebe. konec, protože... Čiže ty na jednu stranu <laughs> že jsi mohla říct, konečně jsem pryč. My jsme se tady bavili, častokrát se bavíme o tom, že když někdo udělá z nějakého hodně tlakového prostředí, že uteče už, tak se mu ohromně uleví. A vlastně, proč by to teda měl považovat za hořký? V čem to bylo pro tebe hořký? No, možná třeba v tom, že jsem si představovala, že se nějakým způsobem rozloučím na Olympiádě. Já už jsem to měla vymyšlený. Já jsem Aha. chtěla totiž vydržet ještě ten půl rok do Olympiády. A pak jsem chtěla říct a Astalavista. To je jako hezký, důstojný odchod, prostě. Přesně tak. A rozloučit se s těma lidmi, kteří byli kolem. To uh, realizační tým, prostě, všichni lidi, kteří do toho patřili. Uh, takže. To mě mrzelo, že jsem vlastně neměla šanci už se na ty liže postavit a vlastně užít si s nimi aspoň ten moment a nějak tu etapu jako uzavřít. Ale už to tak hod, jako bylo z nějakého důvodu, který možná ještě teďka si ani neuvědomuju, ale, ale všechno je, jak má být, všechno se děje tak, jak, jak se dít má. Věřím tomu, že na tom něco je. Takže. Určitě bych si přála, no, si, jako se rozloučit obejmout mámu poděkovat prostě jim, že se mnou měli tolik trpělivosti, a v podstatě jsem se i přes svoji nějakou neoblibu toho sportu ze začátku jakoby dostala někam, což mě v podstatě posunulo v mnoha věcech v životě, řekla bych, že díky tomu sportu. Jsem si vybudovala nebo objevila skvělé vlastnosti, které dneska můžu hezky aplikovat i v životě, i navzdory tomu, že nejsem úplně jako, jak to říct? To je docela bizár, Možná mě za to někdo opravdu jako zase bude odsuzovat, ale já jako nejsem úplně největší fanoušek vrcholového sportu, hmm. protože vidím ty následky, které potom, jaký to má dopady na lidské tělo, nejenom na sobě, ale i na mnoha lidech v okolí. Na druhou stranu určitě jako u dětí, že jo, v době dospívání třeba tak je dobrý, když dělají cokoliv, co je odvede od nějakých jakoby věcí, které by je mohly dovést na cestí někam, takže... takže. No teď jsem vlastně to já tak ti jako obsáhla, že ne, vůbec já nevím, ten, rozumím, co se ne, chtěla dostat. Já ti úplně rozumím. To se omlouvám. pohodě, protože uh, já jsem taky vlastně prošel tím profesionálním sportem první liga ve fotbale a... A píšu ve své knize, že vlastně nevnímám profesionální sport jako zdravý prostředí. Uh -huh. Jo, prostě představa, ano, my dokážeme vlastně to tělo dostat na hranici nějakého výkonu. Uh -huh. Jo, ok, fajn, pojďme zkoumat limity toho všeho, co to tělo dokáže a nedokáže, ale postavit na tom vlastně celou nějakou ideologii a, a, a vlastně se z toho stalo takový jako novodobý náboženství, jako ten sport kde a biznis a, a všechno kolem toho, kde, děkuju, dám si, kde vlastně. Novodobí uh, gladiátoři. Kde najde, nejde už o toho člověka vůbec, jo, nejde, nejde o jeho potřeby, nejde o to, jak to vlastně má, jak to chce mít, jak to vnímá, prostě nejde o něho. Je to přesně tak, jak jsi to popsala. Plní úkoly jako voják, gladiátor nebo cokoliv, tady dostaneš za to nějaký prachy a a, a, je, a je to. Já hmm. nechci to odsuzovat, protože je spousta z nás ten sport miluje, mm -hmm. jo, ale kolik z nás ve skutečnosti kolik z těch profesionálních sportovců může říct, já to miluju úplně stejně, jako když jsem to dělal pro zábavu, hmm. jo, když jsem si šel zakopat, hmm. když jsem si šel zajet na lyžích, když jsem šel dělat cokoliv, Já myslím, že jako těch je opravdu hodně málo. To si myslím. Ale je to zajímavé, že je opravdu jako velká bublina, že ty lidi se to většinou bojí říct, ano. protože se to, Nějak neslučuje s tím, co by říkat měli, takže. Nebo a, co se od nich očekává. A, a na jednu stranu je jich, je jich hodně málo těch, kteří uh, si to, jako podle mě, jako užívají od začátku do konce, a je hodně těch, kteří to nepěkně odnesli. Hmm. Jo, teď to vidíme, ty příběhy těch lidí, kteří už jsou pak nepoužitelní, protože se zranili, odkopli hmm. další, jo, nebo nějak se stali, a nebo vyhořeli psychicky, mm. fyzicky, jo, ty, ty máš tu zkušenost, to, to, to ani nejde přežít ve zdraví. Hmm, taky si myslím, no. Jo, to nejde přežít a to si vím, že ty ještě samozřejmě si měla v úvozovkách tu nevýhodu, že n ty si měla naroubovaný ten výkon, Ty jsi to, mm. nebylo, to to si nebyla ty, že jo, ty si tam s tím neustále evidentně bojovala v mm. sobě, že jo, ty si nechtěla s někým furt jenom soupeřit, vyhrávat, že jo, prostě to nebyla tvoje přirozenost. Hmm, možná to byla do jisté míry i výhoda, protože já jsem se tak neupínala na ty výsledky. Jo, to je fakt. Protože mě to dávalo takovou uvolněnost a, a já jsem vlastně spíš viděla na tom svém příběhu, to mi pomáhalo v motivaci, že když se bude dařit mě, tak můžu skrz svůj příběh ukázat, že i ostatní lidi, když na sobě budou pracovat a budou, budou po něčem toužit, tak můžou dojít opravdu daleko v tom, co dělají, nebo mhm. aby se nebáli objevovat právě to, co. I navzdory tomu, že já jsem to vlastně neobjevila v té době. Ano, že to nebylo úplně to tvoje? Že <laughs> to nebylo úplně moje přesně. Tak aby se nebáli objevovat svoji přirozenost a, a věřila jsem tomu, že vlastně jim třeba dám nějakou naději, možná v tom, co by oni sami chtěli. Ale možná, že jsem v tom viděla až moc a že si to kolikrát většina lidí ani vůbec neuvědomila. Ale, ale chtěla jsem jim jako dát nějakou naději, nějaký světlo jako v tom, že to jde. Ano. A a zároveň si za to platila ohromnou cenu, z mýho pohledu, jo, že vlastně je to takové trošku, což je, když vidíš takhle prostě ten, ten rozhářený obličej a tu medaili, jo, tak a zvenku se na to někdo dívá a si řekne, ty jo, to je bombardák, jo, úžasný, ale ty jsi z mýho pohledu, tak jak to popisuješ, se vlastně jako sebe obětovala, jo, mm. že se vlastně obětovala pro ty druhý. Ano. Bylo to tak? Mm -hmm. Pro ten tým? Jednoznačně. Pro ty lidi, aby dostali motivaci, pro ty trenéry, aby byli spokojení, mm. pro ty rodiče, aby byli spokojení? Mm. No, ono vlastně ještě do, v době, kdy do toho nebylo zainteresovaných třeba tolik komerčních partnerů, tak to pro mě bylo nějakým způsobem tak jednoznačně jednodušší, protože jsem měla i v nějaký prostor na sebe, i když ho nebylo moc, ale prostě aspoň nějaký tam byl. Ale vlastně potom, těch posledních pět let, když už se na to nabalili ty sponzoři, tak já jsem měla třeba pět volných dní za rok. jako typ. A to už bylo prostě pro mě pět absolutně ne, jako ne, neúnosný. Ono vlastně ono se řekne jasný, že sportovec netrénuje sedm dní v týdnu. Ale když máš jeden den na regeneraci, tak prostě jdeš na masáž, jdeš k fyzio, a nějakým způsobem, jdeš si zaplavat nebo já nevím, do kryosauny nebo kamkoliv. Ale vlastně to neberu jako volno, že bys dělal, že bys někam jel třeba s kamarádama nebo udělal si... Vysvítil si duši tím, no, co přesně. zrovna třeba chceš opravdu. Přesně tak, no. Což ještě vlastně teda, když se když se dostaneme úplně na dřeň, ano. tak ve finále je docela blbý, když člověk si vlastně na základě těch výsledků vystavuje svoji hodnotu, ano. protože tak jsem to měla vlastně odmala uchopený. A já jsem si pořád říkala, jakože kolikrát jsem o sobě pochybovala v mnoha věcech a, a všichni mi říkali, že jsi normální, ty jsi prostě nejlepší na světě, tady v, v něčem. Doslova. Jak se o sobě, jako vypadáš dobře, tohle daří se ti, jak o sobě vůbec můžeš pochybovat. Ale, jako... Právě v návaznosti na to, že jsem byla víceméně takhle nějakým způsobem uvázaná na ty výsledky nebo na to dokazování něčeho těm ostatním furt a na, na základě z toho jsem si utvrzovala tu svoji hodnotu, tak, tak to potom jako třeba v, jako v době, kdy jsem přecházela do běžného života, byl docela problém. Ale jako já jsem tak moc ráda, že se to stalo, protože já jsem si vlastně uvědomila úplně, v jakém jsem žila omilu. Vlastně, jak jsem vlastně... Sebe klamu nějakým. Jak jsem... Přesně tak. A mě se tak ulevilo. Ohromně hmm. se mi ulevilo. Fakt úplně ze mě spadl kámen. Jo. A jsem ráda, protože tak dneska vůbec nemám. A říkám si, že vlastně i v návaznosti na to, že vychovávám svoji dcerku, zatím jí jsou dva roky jako kousek, takže, takže to je spíš, jak to říct, ještě se nepouštíme do nějakých jako hlubokých samozřejmě věcí, ale, ale jako vidím to, že jí chci dát ten pocit té bezpodmínečné lásky. Nebo snažíme se oba dva s přítelem právě o tohle, aby právě nedošlo k tomu, co už jsem zažila. Aby to nebylo podmíněný výkonem nebo výsledkem. Ano. To mi přijde fakt důležitý. I, i vlastně připadá to dobrý i z hlediska toho, pokud, pokud rodiče dají děti na sport a víceméně oni, oni ho dělají rádi, mají vytvořený vztah k tomu sportu, takový, aby prostě byl hezký na celý život, tak mi to připadá opravdu jako super. Ano. A je možná i pravděpodobnější, že pak ty děti ten sport bude bavit natolik, že se rozhodnou dělat vrcholově, ho dělat vrcholově. Protože si myslím, že tam nebude taková ta tenze v tom. A, ale zase jako nemůžu samozřejmě mluvit za všechny, každý, jako by jsme úplně jiný a, a někdo to může vnímat úplně jinak, takže takže já to takhle vidím u ano. nás a určitě nechci jakoby svoji dceru tlačit do toho výkonnostního sportu. Pokud si ho ona sama jednou vybere, tak samozřejmě ji v tom budu podporovat, ale, ale teď jako nejsem takový ten ambiciozní rodič asi, který by jí chtěl tlačit za každou cenu do nějakých jako velkých výkonů, takže... Ano. Já tam právě na tom tvým příběhu vidím mnoho vrstev inspirace, jo? protože <laughs> jednak Jednak vlastně já se v tom vidím hodně sám, protože a, taky mi vlastně bylo říkáno to, co tobě. Mm -hmm. jo. Vystudovaná medicína, jedničky ze státnic, první liga ve fotbale, vypadáš dobře, co bys chtěl. A na pozadí jsem se cítil úplně na hovno. Mm -hmm. Nevěřil jsem si, furt jsem se zpochybňoval, mm -hmm. prostě... Byl jsem ten tréninkový typ na tréninku výborný, na zápas úplně svázaný. Prostě jak jsem udělal chybu, tak jsem se mrskal, prostě drtil. Až jsem mm. právě z toho málem jako onemocněl taky nějakým mm. způsobem jsem cítil na sobě nějaký příznaky. A já tam vidím tu inspiraci v tom, že vlastně spousta těch příběhů je se sdílí, jo? to, že se to děje tobě, že se to dělo tobě takhle, že se to dělo mm. mně takhle, tak se to děje spoustě lidem. Mm. To není o generalizaci, to je o tom, že spoustu lidí sdílí nějaký podobný vzorce. No jasně. Podobný no. princip. Jako Taky jsem se o tom přesvědčila hodněkrát, právě s ostatními lidmi z různých sportů. jako takže... Že ti vlastně se v tom viděli. Že jo? Mm, úplně. A že jim to v něčem pomohlo, <laughs> že někdo to řekl, že? No jasně. Je to o tom, že? Protože na jednu stranu, když někdo s tím jde ven, tak schytá spoustu hejtu, mm -hmm. a na druhou stranu spoustu vlastně lidí to inspiruje. Jo, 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 souhlasím. A myslím si, že je to správný, že je to skvělý, že vlastně jsem měla tehdy tu kuráž to udělat. I když jsem za to teda jakoby sklidila takový, jak to říct, jako opravdu několik let, jako velmi těžkých pro mě. Že se jich to ohromně ale... všech dotklo, že jo? cítili se podvedení nějak, že jo? zrazení. No jasně, ale já v den, kdy vyšla knížka a v podstatě začínaly už ty uh, nějaké titulky jakoby běhat novinama, uh, titulky, které byly naprosto vytržené z kontextu a vlastně se vůbec nezakládaly, vlastně ten příběh úplně změnili, jo. tak uh, ode mě odešli úplně všichni sponzoři během jednoho dopoledne. Tak mi zazvonil několikrát telefon a řekli, končíme, děkujeme. Jo. Takže vlastně nikdo jakoby ani to slyšet nechtěl. A já jsem si pak uvědomila, jak, jak moc velká je ta bublina. Ano. Že vlastně jako říkala jsem si, že za tu upřímnost, jako jsem nečekala, že vlastně bych mohla takhle až moc zaplatit. Ale je fakt, že. A udělala bys to znova? Jo, udělala, jo. protože si myslím, že je to správně. Udělala. Myslím si, že jo, že prostě Holt jako naučilo mě to právě. Um, Nechtít se zavděčit. Překonat myslím obrovský, si, že tenhle mě... vzorec. Přesně tak. Obrovskou kuráž. To bylo vykročení, přesně ano. do toho. A myslím si, že už se mi to právě díky tomu neopakuje v životě, protože jsem něco ukončila, nějaký cyklus. No a já nevím, no, jako připadá, kdy, jak to říct, no, když ti tělo říká, že je to správně, tak, tak bys to jako měl udělat, nebo jako vnímat svoje tělo, nacítit se na něj. a vnímat ty jeho signály je pro mě dneska jako sakra důležitý. Fakt si na tom dávám záležet. Ano. A do dodnes se nikdo vlastně ani neobtěžoval si tu knížku přečíst. Nikdo. Ani ty nejbližší lidi, který jsem v tom týmu měla, když jsem se jich ptala, jestli každý mi za to vynadal. Teď jsem se v podstatě jako po nějaký době bavila i s trenéry, jako i s vedením, že svazu. A všichni mají řeči na to, že to byl nějaký, jak to říct, kampaň na zničení jako biatlonu, v podstatě. Proč by to dělal člověk? Ale přesně bych tak. Bych to dělala, no. Přesně tak. zničit no. biatlon. Já jsem právě si, jako říkala, svůj příběh, jak to mám já, A. ale nepočítám s tím, že, na, že to stejně musí mít i ostatní lidi. Jako každý to tam vnímá přece nějak jinak. Na každou situaci, když tam bude pět lidí, tak každý z nich ji popíše, že je úplně jinak. Takže ve finále. Já jsem měla potřebu říct, jak jsem to cítila já, ano. ale myslím si, že to bylo jakoby uvedené v kontextu v té knize. A mě mrzelo, že mě vlastně odsoudili ty nejbližší na základě toho, co v té knize, jakoby, že si tu knihu ani nepřečetli. To slabé místo se na někom vždycky nějak podepíše. Jasně. No. Víc nebo míň. Mm -hmm. Na tobě hodně. Protože prostě si byla jiná, mm -hmm. než třeba ty ostatní sportovkyně, citlivější, jo, s nějakýma sklonama jinýma než jenom přirozená nějaká rivalita a tak jo. A někdo na to slabý místo poukáže, a to je to, co mě tak jakoby dráždí, jo, místo toho, což je hodně o egu, jo, hmm. místo toho, aby se řeklo, což je, já to chápu, jak je to proto ego těžký, jo, místo toho, aby se řeklo, OK, fajn, pojďme, pojďme prostě si z toho něco vzít. Hmm. Pojďme vlastně nedělat tady destruktivní prostředí pro typy, jako je Gábina, hmm. který mají nějaký potenciál, ale zároveň to může zničit nebo ničit v čase. Hmm. Pojďme to nedělat. Nechceme, my přece nechceme vytvářet prostředí, který bude ničit lidi. Řekla bych, že na té kariéře to bylo úplně nejnáročnější, ten přechod do toho běžného života. A trvalo to jak dlouho? A... Jako trvalo mi třeba dva roky, než jsem mhm. zjistila a než jsem se jako naučila trošku nějak fungovat v tom systému, protože samozřejmě i když spousta lidí považuje vrcholový sportovce mnohdy za jako hloupější, tak zase na druhou stranu musím říct, že ty lidi nemají absolutně žádnou šanci vypochopit, jak funguje ten systém venku, protože oni jsou tak uzavření v něčem, kde proto, aby mohly dělat tu svoji činnost dobře, tak zkrátka to vyžaduje veškerý jejich čas. Oni nemůžou prostě se věnovat, já nevím, úkolům, jako že si budu vyřešit, já nevím, poslat něco na poštu nebo nějaký takovýhle jako banální věci, protože prostě by se zbytečně připravovali o energii, kterou prostě musí využít k té svoji práci. A máš pocit, že se od té doby, co vlastně tohle by plulo na povrch, tak, že se něco změnilo? Když máš nějaký z třeba ještě z toho prostředí, máš pocit, že třeba se o tom nemluví, tebe odsoudí a přece hmm. jenom si tam něco potichoučku změní? Spousta lidí s, jakoby, se tak bojí po konci kariéry vlastně cokoliv, já nevím, objevovat nebo do, do čehokoliv se zapojit, že vlastně se radši úplně jakoby, stahnou do toho prostředí, který už znají ale vlastně třeba nejsou úplně, nežijou ten život tak naplněný, jak by vlastně mohli z mýho pohledu. Mm -hmm. Takže to mě přijde obrovská škoda, že já jsem se naučila, protože už jsem toho zažila za těch posledních pět let fakt tolik, že to je na další knížku mm -hmm. a tak jsem si říkala, že vlastně v těch uh, všech situacích, do kterých jsem se nějakým způsobem dostala, i když byly jako velmi třeba nekomfortní, takže jsem si v tom začala libovat normálně. Jsem si v tom našla zálibu, protože co jiného mě řekne víc informací o mě samotný, než právě tohle. Takže jako mě to, mě, to, vlastně obrovsky posílilo. A já mám pocit, že jsem fakt jako za těch pět let udělala obrovský skok. Po tomhle náročném přechodovém období, kde se musela takhle postavit do té své síly z pevnice, tak, tak tě čekala ta další výzva, z mýho pohledu, což bylo to hledání té své duše, hledání, to, hledání sebe, mm -hmm. hledání vlastně, jak si to zmínila, jo? kdo teda kdo teda jsem já, když nejsem ta, která plní pokyny. Mm -hmm. Jak se ti to dařilo se nacházet sebe a jak, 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 jak jsi to dělala, nebo no, jaká byla ta cesta? Samozřejmě potom se ti stávají v životě různé věci, za který dneska už vím, že si můžu sama. Tím, že jsem neměla žádnou disciplínu vlastně v návaznosti na moje myšlenky, protože jsem člověk, který si dokáže velmi snadno projektovat různé situace a prožívá je vědomně, jako bez tou myšlenkou. Takže jsi hodně tak vizuální typ, že jako Absolutně. Hodně, hodně představivosti. Uhum. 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 Takže, no takže mě, vlastně jsem zjistila, mě se děje úplně všechno, na co pomyslím. Jo. A z toho důvodu jsem začala víc dbát i tady na tuhle stránku jakoby svojí osobnosti, protože... Taková myšlenková disciplína. Větší. Ano, ano. A myslím... Dej si pozor na to, co si představuješ. Jo, ano. A, a, já tomu naprosto věřím, že to fakt jako funguje a mám to vyzkoušený na, na celém svém životě ve finále. I to, že jsem vlastně stála na olympijských stupních, to jsem si představovala právě jako malý dítě, přesně jak tam budu vypadat. Jak vítr bude foukat, a mně se bude hejbat COP, a já nevím, co všechno. Prostě s těma úplně no. nejmenšími detailama. A věděla jsem, že se to stane. Prostě nějaký vnitřní pocit. A... Takže jsem nepochybovala, že to dokážu. Mimo jiné, ty otevíráš tabu i v oblastech poruch příjmu potravy. Má, máte Máš nadační fond? Je to nadační fond? Mm -hmm. Nadační fond. Nadační no. fond Gaby? Ano. A kde vlastně pomáháte? Pomáháme lidem s poruchami přímo potravy. S poruchami přímo potravy. Což pro mě byla teda šokující informace, že tam máte, co si mi sdělila, že tam máte i děti kolem deseti let. Mm -hmm. to, je, to je šílený. No, je to hlavně jako běh na hodně dlouhou trať, většinou. Jako ty lidi to řeší některý. Já jsem, jsem se s tím potýkala mm, skoro deset let. Mm. Takže než vlastně. Si člověk uvědomí postupem času tu svoji hodnotu, dokáže se přijmout jakoby v té svoji opravdovosti, tak je to někdy opravdu jako velice dlouhá doba. A, no, a já doufám, že i, i skrz ten můj příběh, i skrz tuhle aktivitu, kterou dělám, tak samozřejmě se bude bude dařit pomáhat jako dalším těm, kteří to budou potřebovat nebo nejlépe úplně by těm problémům předcházet. předcházet.